S tím pádem sukna, jak si říkal, to se nesprávně, pokud si pamatuju, interpretovalo tak, že si chtěl vyskočit z toho okna, ale ty jsi z něj opravdu vypadl, jako omylem, jo? No ne, tak to bude o tom ta knížka, to bude nejzajímavější. Já jsem takový chodící neštěstí, ale mně se to stalo zrovna v moment, kdy v Německu, mám nevím, nechci říkat přesně, jsem měsíc, dva, reprezentační brankář, vlastně spáchal Robert Enke spáchal sebevraždu a snad týden nebo tři týdny předtím, než já jsem vyskočil z okna, tak rozhodčí bundesligovej si podřežel žíly před zápasem, takže já jsem vypadl z okna, takže jsem byl... Tak jsi byl v pytli s ním. Já jsem byl jako úplně, pardon, v prdeli, jo, protože to si každý hned spojil a... Takže to byla jako šílená doba. Ale to bylo teda nesprávný, ty jsi to bylo nesprávně, no. Jako omylem, jsi nějak, ne, jak já se to stalo nešťastně? Já jako... si to nepamatuju. Já jsem měl tu kombinaci prášku na spaní s chlastem. Ale ne moc, ale to prostě ta kombinace šílená. A nějak si zavrávoral zkrátka? Já si to nepamatuju úplně přesně. Já to pak asi všechno nějak řeknu v té knížce, ale určitě na 100% to nebylo jako nějaká pokus o sebevraždu nebo něco takového. Ale od té doby máš strach trošku z výšek, že i tady si se ptal, jako, že to je nebezpečný. Recidiva. Já jsem teď, no, včera jsem to měl taky na rozhovoru. Nevím, jestli mě tím provokujou, ale... No, tak musíme tě testovat. Ale držím se, držím. Jo, zatím jsi silný, jo? Skouknu to, ale držím se, ale.